Vážení představitelé sportovních klubů, vítám vás u nového webináře zaměřeného na správné podání žádosti v portálu občana. V rámci webináře si ukážeme, jak si na novém webu Karlovarského kraje můžete vyhledat naše dotační programy, jak se přihlásit do portálu občana a následně jakým způsobem se žádost v portálu občana vyplňuje a odesílá. A úplně v závěru si pak ukážeme ještě nový formulář profilu žadatele, který se v dotačním programu na podporu sportovních aktivit výrazně změnil. Zároveň upozorňuji, že v popisku pod videem najdete tzv. Časové odkazy, díky kterým můžete přeskakovat vždy do té části webináře, která vás právě zajímá. Takže začneme vyhledáním našich dotačních programů na webových stránkách Karlovarského kraje. Když se nacházíme na výchozí domovské stránce Karlovarského kraje, tak jako první musíme najet na kartu dotace. Najetím myši na kartu dotace se rozbalí pod okno, kde máme dotační programy a potom jednotlivé odbory Karlovarského kraje. Naše dotační programy zatím najdete pod odborem školství, mládeže a tělovýchovy. Klikneme tedy na odbor školství, mládeže a tělovýchovy. Po kliknutí se vám zobrazí seznam dotačních programů pod naším odborem a musíme si najít dotační programy v oblasti sportu. Tady už můžete vidět první dotační program na podporu sportovních aktivit, dále na podporu sportovních akcí, na podporu údržby a obnovy sportovních zařízení, následuje podpora vrcholového sportu a máme ještě druhou stranu tohoto seznamu. Tam případně vidíte ještě dotační program na podporu sportovní infrastruktury profesionálního sportu. Zároveň u všech těchto vyhlášených dotačních programů máte informaci, že příjem žádostí se připravuje. Nyní si některé ty dotační programy ukážeme, rozklikneme si je, abyste viděli, kde si můžete přečíst podrobnější informace a zároveň, kde si můžete stáhnout formuláře, které se k těm žádostem přikládají jako přílohy. Díváme se tedy opět na dotační programy zaměřené na podporu v oblasti sportu. A začneme například tím, že si jako první rozklikneme program na podporu sportovních aktivit. Detail dotačního programu otevřete kliknutím na šipku zde vpravo. V detailu dotačního programu vidíte název dotačního programu, kontaktní údaje na hlavního administrátora dotačního programu. Dále je zde informace o zahájení a ukončení příjmu elektronických žádostí. Následuje informace o zahájení a ukončení příjmu tištěných neboli listinných žádostí. A v posledním řádku je informace o stavu dotačního programu, přičemž nyní se nacházíte ve fázi, kdy si své žádosti můžete v portálu občana připravit, ale ještě vám nepůjdou odeslat. Proto se tady píše příjem žádostí se připravuje, protože se nyní nacházíte v té přípravné fázi. Následují informace o schválení a vyhlášení dotačního programu a hned pod nimi je důležité tlačítko neboli odkaz pro vstup do portálu občana, kam se za chvíli podíváme. Ještě bych chtěla zmínit, že kromě informací o lhůtě pro příjem žádostí je tu sekce důležité dokumenty, kde vždy najdete soubor s názvem program a dále název toho dotačního programu, takže v tomto případě program na podporu sportovních aktivit. A tento program jsou vlastně ta pravidla dotačního programu. S pravidly dotačního programu je určitě důležité se seznámit před samotným podáním žádosti, protože právě z nich se dozvíte, zda splňujete podmínky dotačního programu a na jaké výdaje můžete dotaci následně použít. Dále jsou v tuto chvíli pro vás důležité povinné přílohy k žádosti, což je v případě dotačního programu na podporu sportovních aktivit, takzvaný profil žadatele, který si blíže ukážeme v závěru tohoto webináře.
Jako poslední jsou tu pokyny k vyúčtování, které jsou zásadní, zejména při závěrečném finančním vypořádání dotace, ale v tuto chvíli se vám můžou také hodit, protože jsou v nich podrobněji rozepsány výdaje, na které dotaci můžete použít. Vespod jsou pak znovu kontaktní údaje na administrátory dotačního programu. Většinou je zde hlavní administrátor dotačního programu a druhý dotační administrátor, který většinou toho hlavního administrátora nějakým způsobem zastupuje. Nicméně v tuto chvíli bych vás chtěla povzbudit k tomu, abyste se v případě, jestli s něčím nejste jistí, na nás neprodleně obrátili, ať už telefonicky nebo e-mailem, protože každá chyba se snáze vyřeší ještě před odesláním žádosti, nežli po ní. A úplně stejným způsobem se můžete seznámit se všemi ostatními dotačními programy. Když se vrátím zpět na výčet dotačních programů, tak to znamená, že opět kliknutím na tu šipku, to znamená na detail toho dotačního programu, vidíme tu obdobné informace s tím, že nejdůležitější je opět seznámit se s pravidly toho dotačního programu, s případnými povinnými přílohami k žádosti, anebo se můžete podívat i do těch pokynů k vyúčtování pro případ, že byste chtěli podrobnější popis způsobilých výdajů. A nyní přejdeme k portálu občana, tak jak jsme si na začátku webináře slíbili. Takže do portálu občana se v každém detailu toho dotačního programu dostanete kliknutím na toto modré tlačítko Vstup do elektronického systému, to znamená Vstup do portálu občana. Klikneme tedy na toto tlačítko. Do portálu občana se přihlásíme pomocí jména a hesla, tak jak jsme doposud zvyklí. V případě, že jste heslo zapomněli, klikněte prosím na odkaz Zapomenuté heslo a dále postupujte podle pokynů na obrazovce, anebo v případě, že u Karlovarského kraje žádáte poprvé, klikněte prosím na odkaz Nová registrace a opět postupujte podle pokynů, tak jak bude ve formuláři uvedeno. Já se nyní přihlásím pomocí svého jména a hesla a ukážeme si postup pro vyplnění žádosti. Po přihlášení do vnitřního rozhraní portálu občana může některé z vás překvapit okénko s názvem průvodce, které se vám jako první zobrazí. Tento průvodce slouží pro instalaci doplňku, který je nutný v případě, že chcete k žádosti připojit uznávaný elektronický podpis. Nicméně pokud uznávaný elektronický podpis k žádosti připojovat nechcete, tak nepotřebujete v tuto chvíli ani tento doplněk. Abychom toto okno překonali, můžeme vyškrtnout tady tu možnost příště znovu upozornit. Vyškrtneme ji, aby vás toto okénko při každém přihlášení neotravovalo. A dále pokračujeme kliknutím tady nahoře na tu položku křížek, která nám říká, že tím okénko zavřeme, takže klikneme na křížek. Zobrazí se další okno o doplňku a tady dáme variantu, že chceme skutečně tuto aplikaci toho doplňku opustit, takže dáme ano. A následuje poslední upozornění, zda znovu chceme načíst web, a to my nechceme, protože už jsme jednou přihlášení. Takže zvolíme variantu, že chceme zrušit toto okno. Tímto jsme překonali okno s instalací doplňku a přejdeme ke kontrole osobních údajů. Zde vpravo nahoře byste měli vidět název vašeho sportovního klubu. Klikněte na něj a vyberte možnost osobní údaje. Zde si prosím zkontrolujte, zdali jsou vaše osobní údaje stále aktuální. Aktualizaci údajů podle veřejného rejstříku provedete tak, že na konci řádku, kde vidíme IČO, si kliknete na ikonu šipky. Tím se vám údaje z veřejného rejstříku skopírují i do profilu v portálu občana. Nezapomeňte si také zkontrolovat údaje v sekci Zastupující osoba a následně také adresu sídla
vašeho sportovního klubu. Všechny tyto údaje jsou důležité, protože se propisují do všech vašich žádostí, které budete vyplňovat. Jakmile si tedy všechny údaje zkontrolujete, nezapomeňte dole kliknout na modré tlačítko Uložit. Po návratu zpět do vnitřního rozhraní už si vyhledáme formuláře žádostí. V levém sloupci klikneme na Dotace, položku rozklikneme, zobrazí se Programy Karlovarského kraje, opět rozklikneme a v další roletce si vybereme položku OŠMT Sport a rozklikneme. Nyní před sebou vidíme formuláře žádostí o poskytnutí dotace z programů na podporu sportu. Znovu tu máme uvedenou informaci o zahájení a ukončení příjmu elektronických žádostí. Upozorňuji, že každá žádost musí být v tomto termínu odeslaná prostřednictvím portálu občana, jinak by nesplňovala podmínku dotačního programu. Žádat můžete ve více dotačních programech, ale v rámci každého dotačního programu můžete za jeden subjekt odeslat pouze jednu žádost. V našich dotačních programech mohou žádat pouze právnické osoby a fyzické osoby podnikající, proto pokud v tuto chvíli tyto formuláře nevidíte, tak jste se pravděpodobně nepřihlásili jako právnická osoba nebo fyzická osoba podnikající a budete se muset do portálu občana přihlásit znovu. A nyní už si ukážeme, jak se žádost vyplňuje na příkladu dotačního programu na podporu sportovních aktivit, takže klikneme na tlačítko Vyplnit. Opět se tu zobrazilo okno s doplňkem. Já ho překonám jako minule, ale kdyby vám kvůli tomu cokoliv v portálu občana nefungovalo, tak si doplněk raději nainstalujte. Takže klikneme na křížek, ano, zrušit, doplněk zmizel. Jak vidíte, mám tu jen upozornění, že žádost nepůjde elektronicky podepisovat, ale pokud nemáte uznávaný elektronický podpis, tak by to ničemu vadit nemělo. A nyní se můžeme pustit do samotného vyplňování rozpracované žádosti o poskytnutí dotace na podporu sportovních aktivit. Sjedeme kurzorem níže a máme tu první pole, název projektu. První povinné pole, název projektu, by mělo obsahovat text popisující projekt, to znamená, o co vlastně v tom dotačním programu žádáte. V případě dotačního programu na podporu sportovních aktivit to bývá zpravidla podpora celoroční sportovní činnosti dětí a mládeže plus název toho klubu, v tomto případě fotbalového klubu XY. Vy byste tam samozřejmě měli název svého sportovního klubu, anebo by to mohlo vypadat také jako podpora sportovních aktivit dětí a mládeže fotbalového klubu XY. Tímto podobným způsobem byste název projektu mohli vyplnit, ale samozřejmě, jak jsem zmínila, název projektu by měl vystihovat primárně to, co z té dotace chcete uhradit. Když se přesuneme k údajům níže, které nesvítí, tak je to právě proto, že tyto údaje o tom sportovním klubu už jste vyplňovali v těch osobních údajích. A jak jsem upozornila, tyto osobní údaje se do té žádosti propisují a propisují se právě třeba na toto místo. Proto je důležité ty osobní údaje udržovat aktualizované, aby se vám do té žádosti propisovaly bezchybně a v tom stavu, v jaké mají být. Nezapomeňte také na políčko plátce DPH. Buď jste nebo nejste plátci DPH. Ve výchozím stavu tady mám, že nejsem plátce DPH, ale když si zaškrtnu, že jsem plátce DPH, zobrazí se mi další políčka, jedno z nich je DIČ a další je, zda budu nebo nebudu uplatňovat odpočet DPH u finančního úřadu.
Někdy se stává, že si některý žadatel není úplně jistý, jestli je plátce DPH. V takovém případě mu může dobře posloužit registr plátců DPH. Já vám ho teď ukážu a dám vám na něj odkaz i do popisku pod videem. Registr plátců DPH vypadá takto a když do těchto políček zadáte své IČO, měla by se vám zobrazit informace, zda jste nebo nejste plátcem DPH. Když se do formuláře žádosti vrátíme, máme tu pod tím ještě jedno pole, to je identifikace osob, v nichž má žadatel podíl a výše tohoto podílu. To bývá zpravidla u těch větších sportovních klubů, takže tomu se tady v tomto případě nebudu úplně detailně věnovat, ale ráda bych vám ukázala další důležitou sekci a to jsou vlastně údaje o bankovním účtu. V prvním políčku si kliknutím tady na 3 tečky vyberete banku, u které vedete bankovní účet, který váš sportovní klub používá. Posuvníkem si samozřejmě můžete zobrazovat všechny ty banky, takže si vyberete tu správnou pro vás. Já tady vyberu například Komerční banku a potvrdím tlačítkem Vybrat. A vidíte, že se mi tu zobrazila Komerční banka. V řádku pod tím byste měli uvést číslo toho vašeho bankovního účtu. Tady vás prosím o to, abyste opravdu při vyplňování byli přesní, protože na ten bankovní účet se samozřejmě bude odesílat ta dotace v případě, že ji obdržíte. A je opravdu nutné, aby ty dotační prostředky odešly přesně tam, kam mají. Hned pod tím je další políčko, ono defaultně není vyplněné. Já jsem tady už měla jeden identifikátor datové schránky, ale to, co jsem vám k tomu chtěla říct, je, že právě stává se, že sem vyplníte trošičku jiné údaje než identifikátor datové schránky. Ale právě v tomto poli má být přesně ten identifikátor datové schránky. Někdy si to žadatelé pletou s přihlašovacími údaji do té datovky, ale to není úplně to, co má v tomto poli být. Takže abych vám poradila, identifikátor datové schránky si můžete ověřit tím, že se podíváte do seznamu držitelů datových schránek. Opět na ten seznam držitelů datových schránek máte odkaz v popisku pod videem a já vám ho právě teď ukážu. Já už ho tu mám otevřený, ukážeme si to na fotbalovém klubu Jablonec. Když se vrátím do toho vyhledávání, tak to se vám ten seznam zobrazí. A sem do toho políčka napíšete IČO svého sportovního klubu. Já jsem si jako příklad vybrala ten Jablonec, takže sem vložím IČO fotbalového klubu Jablonec a kliknu na tlačítko Hledat. Vidíte, zobrazil se fotbalový klub Jablonec, takže ten řádek dále rozkliknu. A mám tu všechny potřebné údaje. Samozřejmě je tu ten identifikátor datové schránky, který jsme potřebovali, takže si ho odsud můžete pohodlně skopírovat. Já si ho skopíruji, vrátím se zpět do žádosti a pomocí Ctrl+V si ho vložím do řádku pro identifikátor datové schránky a mám jistotu, že tam nemám žádný překlep. Takže ten samý postup doporučuji vám, pokud si s tím identifikátorem datové schránky nejste úplně 100% jistí. Nyní přejdeme k dalším údajům. To jsou údaje, které se týkají v podstatě statutárních zástupců sportovního klubu. Zde by měli být uvedeni všichni statutární zástupci sportovního klubu, kteří budou žádost podepisovat. Záleží na vašich stanovách. Některé spolky mají stanoveno, že stačí podpis například pouze předsedy, jinde podepisuje předseda společně s jedním členem výboru a tak podobně. Takže v tomto případě vás odkazuji na stanovy vašeho sportovního klubu a podle toho vyplníte statutární zástupce. Zároveň tu máte možnost, že podepisující osoba může být buď statutární orgán, anebo může sportovní klub zastupovat na základě plné moci. Pokud se jedná o plnou moc, tak samozřejmě překliknete tady ten čtvereček ze statutárního orgánu na plnou moc. V
případě, že sportovní klub samozřejmě zastupuje nějaká jiná osoba na plnou moc, musí doložit minimálně kopii té plné moci, abychom věděli, že ten sportovní klub může zastupovat. Já to vrátím zpět na statutární orgán a přejdu k dalším údajům. Máme tu sekci údaje o zřizovateli žadatele o dotaci, to se sportovních klubů většinou netýká, takže přejdeme ještě níže. A máme tu čtvrtý oddíl, to jsou kontaktní údaje o žadateli o dotaci. Sem do těch kontaktních údajů můžete vypsat adresu například k vám domů, slouží to vlastně pro ty případy, kdy chcete zasílat veřejnoprávní smlouvu o poskytnutí dotace na jinou adresu, než je adresa toho sportovního klubu. Zároveň se můžete uvést i kontaktní údaje na osobu, která má tu dotaci vyřizovat. Přejdeme k pátému oddílu, ten je zase velice důležitý, protože tady už vyplňujeme částky. Jako první máme požadovanou částku dotace, to znamená, to je částka, o kterou Karlovarský kraj žádáte. Je to částka, kterou byste tedy od poskytovatele dotace chtěli obdržet. V případě dotačního programu na podporu sportovních aktivit je stanovena minimální částka požadované dotace, to je 10 000 korun, a maximální částka požadované dotace, což jsou 3 miliony korun. Zkusíme si to nyní otestovat. Zadáme sem například, že požadujeme dotaci 15 000 korun. Když kliknu mimo, neviděste se, v první chvíli se červeně rozsvítí celkové výdaje projektu v korunách. To znamená, že v tomto dotačním programu vyplníte odhad celkových výdajů za činnost dětí a mládeže v podstatě na ten rok 2024, takže můžete se víceméně inspirovat tím rokem 2023, to znamená vždy tím předchozím, pokud budete mít ty výdaje podobné. Takže já sem zkusím zadat, že výdaje za děti a mládež za celý rok byly například 500 000 korun a potvrdím a vidíte, že mi obě políčka zezelenala. Samozřejmě chci ještě upozornit na mechanismus těchto políček, že v případě, že byste zkusili zadat částku nižší, než je požadovaná minimální požadovaná částka dotace, to znamená nižší než 10 000, zkusíme 8 000 a kliknu mimo, tak vidíte, že to políčko opět červená, opět je ten údaj chybně. To znamená, že opravdu musím respektovat to rozmezí, to znamená od 10 000 korun do 3 milionů korun. Kdybych zadala částku vyšší než 3 miliony, fungovalo by to úplně stejně a to políčko by zčervenalo. Takže já sem vrátím těch 15 000 korun například. Samozřejmě mohla by to být i jiná částka v tomto rozmezí. A můžeme se přesunout k dalšímu důležitému poli, a to je účel dotace. V poli účel dotace můžeme mít podobný text, jaký máme v názvu projektu, to znamená například celoroční finanční zajištění sportovní činnosti dětí a mládeže ve fotbalovém klubu XY. U vás by to byl samozřejmě název vašeho sportovního klubu. Případně ten text si samozřejmě můžete upravit tak, jak potřebujete. V políčku níže by ten text měl odpovídat tomu, co si z dané dotace chcete pořídit. Doporučuji držet se formulace těch způsobilých výdajů podle výčtu výdajů, které jsou uvedeny v pravidlech dotačního programu, případně v pokynech k vyúčtování, tak jak jsme si ukazovali na webu Karlovarského kraje, že v pokynech k vyúčtování najdete právě podrobně rozepsané ty způsobilé výdaje, to znamená výdaje, na které můžete poskytnutou dotaci použít. Takže text, který bychom sem mohli napsat, by mohl vypadat například takto. Dotace bude použita na úhradu sportovního materiálu, dopravy na zápasy, ubytování, ceny a další způsobilé výdaje uvedené v dotačním programu.
touto formulací na konci, tak vlastně říkáte, že dotaci chcete použít úplně na všechny kategorie výdajů, které jsou v dotačním programu uvedené jako způsobilé, respektive dává vám to takovou větší volnost v nákupu těch potřebných položek z těch dotačních prostředků, když si tu formulaci necháte takto otevřenou. Přesuneme se k dalšímu políčku. Zde bych vás opět chtěla upozornit, protože dotace, o kterou nyní požádáte, bude dotace na dotační období 2024. Takže v tomto políčku si prosím dejte pozor na rok, který tam budete uvádět. Když rozkliknu ikonu kalendáře, primárně se tady zobrazí rok 2023, takže nezapomeňte tedy kliknutím na šipečku, na tu horní šipečku, nastavit rok 2024, aby vám tam nenaskočil právě ten rok 2023, protože vy žádáte na dotační období 2024. A jelikož se většinou jedná o celoroční činnost dětí a mládeže, tudíž od začátku ledna, víceméně do konce prosince, záleží na typu sportu, tak můžu vybrat datum 31.12.2024. A tím ta doba dosažení účelu bude správně vyplněná a bude tam především i ten správný dotační rok. Další povinné pole je místo realizace. To je místo, kde se ta sportovní činnost bude převážně odehrávat, takže bychom se mohli vyplnit například Karlovy Vary, pokud je sportovní klub z Karlových Varů, a v případě, že se bude jednat i o nějakou trošičku delší sportovní činnost třeba v zahraničí, tak můžeme připsat, že bude součástí sportovní činnosti třeba i soustředění v rakouských Alpách v tomto případě. Vy si tam samozřejmě napíšete svoje údaje, tyto jsou jenom ilustrační. A máme poslední pole a to je odůvodnění žádosti. To je sice nepovinné pole, ale můžete se tam rozepsat o důvodu, proč vlastně o poskytnutí dotace žádáte. Většinou to bývá z důvodu nějakého nedostatku finančních prostředků, takže můžeme sem napsat například nedostatek vlastních finančních prostředků na financování činnosti sportovního klubu. Takže něco obdobného, abyste se mohli doplnit. Když přejdeme do další sekce, to už je 6. oddíl, údaje o propagaci poskytovatele dotace, tak se tu dočtete o tom, že musíte vybrat minimálně jednu variantu propagace loga Karlovarského kraje. Jak vidíte, políčka jsou červená, to znamená, že když nevyberete žádnou variantu, tak vám žádost nepůjde odeslat. Seznamte se tedy se způsoby propagace loga Karlovarského kraje a vyberte tu nejvhodnější. Většinou to bývá propagace na webu, který vedete pro svůj sportovní klub, nebo v případě, že nemáte web, tak můžete mít například sociální sítě. V tom případě byste vybrali položku jiné a napsali například propagace na Facebooku nebo Instagramu, to je jedno. A nebo můžete vybrat samozřejmě další způsoby, tam už to záleží na vás, nebo sem do políčka jiné můžete napsat ještě nějaké další jiné formy propagace, které ale budou prokazatelné a které budete moci následně při finančním vypořádání nějakým způsobem doložit. Přesuneme se do 7. části a to jsou přílohy. Přílohy jsou žádosti vždy uvedeny tak, jak jsou uvedeny v pravidlech dotačního programu. V případě dotačního programu na podporu sportovních aktivit musíte k žádosti povinně doložit doklad vlastnictví bankovního účtu žadatele a vyplněný formulář profil žadatele, který si ukážeme na konci tohoto webináře. Všechny přílohy, pokud je budete k žádosti nahrávat elektronicky, musí být v těchto typech souborů, to znamená Word, Excel nebo PDF.
Co se týče plné moci, tak tu dokládáte pouze v případě, když v té sekci se statutárními zástupci, jak jsme si ukazovali, máte uvedenou osobu, která bude statutárního zástupce zastupovat na základě plné moci. To znamená, bude místo něj podepisovat žádost o poskytnutí dotace. Takže pouze tedy v tom případě je plná moc povinná, jinak samozřejmě to povinná příloha není. Máte tu i několik volných řádků. Tyto volné řádky slouží pro takzvané nepovinné přílohy. To znamená, že se jedná o přílohy, které doložíte k žádosti dobrovolně, to znamená, že chcete představit komisi, ale není to vyloženě vyžadováno těmi dotačními podmínkami. Může se jednat například o popis činnosti a historie sportovního klubu nebo třeba o nejlepší dosažené sportovní výsledky. Takže v takovém případě je potřeba do tohoto políčka napsat název této nepovinné přílohy, takže v tomto případě by to mohly být například úspěchy našich dětských a mládežnických sportovců. A opět kliknutím na tento odkaz byste soubor vložili a nahráli z úložiště vašeho počítače. Když se od příloh přesuneme dále, dostáváme se do poslední části, což je čestné prohlášení žadatele. Zde se pečlivě seznamte s veškerými odstavci a v případě, že podmínku stanovenou v odstavci splňujete, tak zaškrtnutím čtverečku čestně prohlašujete, že tuto podmínku splňujete. Zaškrtnutí čtverečku, čtvereček zezelená. Bez zaškrtnutí všech červených, čili povinných polí těchto čtverečků, vám žádost nepůjde odeslat. Nyní si jedeme ještě níže a máme tu poslední blok a tím je povinné pole místo vyhotovení. Sem uvedete město nebo obec, ze které žádost odešlete nebo vyplníte. Já sem opět uvedu Karlovy Vary, vy uvedete svoje místo a pak je tu opět jméno a příjmení nebo i titul statutárního zástupce. V případě, kdy žádost budou podepisovat 2 statutární zástupci nebo 3 statutární zástupci, tak sem dáte čárku a dopíšete další. Takže i do tohoto pole se dá psát a dá se ještě libovolně upravovat. Tím máme celou žádost vyplněnou. Tento poslední oddíl vy nevyplňujete. Vám jde opravdu jenom o ta podbarvená pole. Když se podíváme zpátky a vyjedeme si až nahoru, tady vidíme, že máme tady třeba stále toto červené pole nevyplněné, tak právě teď vám chci ukázat, že máte i možnost si formulář žádosti strojově zkontrolovat. Je to strojová kontrola, počítačová kontrola, takže to není úplně přesné, spíše to hlídá, abyste tam žádné políčko nezapomněli vyplnit. To znamená, hlídá to vlastně, zda je to pole prázdné, to pole, které prázdné být nemá. Ale neumí to zatím vyhodnotit v podstatě smysl toho textu, který tam uvádíte. Takže určitě ta kontrola neznamená, že by vám to opravilo například nespůsobilé výdaje, pokud jste je tam uvedli. Takže na to si dejte pozor. Nicméně i tak je to relativně užitečné tlačítko a je to právě tady to tlačítko zkontrolovat. Takže určitě před odesláním žádosti nebo po skončení práci na té žádosti, tak si zkuste kliknout na tlačítko zkontrolovat. Když si na něj kliknu já, tak vidíte, že na mě vyhodilo právě ty chyby, na které jsme tady narazili, což je chybějící číslo bankovního účtu. Vidíte, že to červené povinné pole mám prázdné, tak právě proto mě na to tato kontrola upozorňuje. A dále mám samozřejmě prázdná ta políčka v tom čestném prohlášení. Tam jsem zaškrtla jenom jedno, tak ta nezaškrtnutá se mi tady uvedla jako políčka, která musím ještě zaškrtnout v případě, že tu žádost chci opravdu odeslat. Potvrdím OK
A v případě, že bych byla žadatel, tak bych samozřejmě tady ta pole musela správně vyplnit a teprve potom by mi systém umožnil tu žádost odeslat. Jakmile máte žádost vyplněnou a zkontrolovanou, nezapomeňte si ji uložit. Kliknutím na tlačítko Uložit, aby vám vyplněný formulář žádosti nezmizel a nemuseli jste ji vyplňovat znovu. Takže kliknu na tlačítko Uložit. Vyskočí mi okno, kde si formulář žádosti mohu pojmenovat. Já tady smažu tady ten dlouhý kód a pojmenuji si připravená žádost na podporu sportovních aktivit. Potvrdím kliknutím na OK. Zobrazilo se upozornění, rozpracovaný stav formuláře byl uložen, tudíž i když vlastně to okno s tím portálem občana nyní zavřu, tak kdykoliv se do portálu občana přihlásím, tak tam tuto rozpracovanou žádost uvidím. Potvrdím OK. A ještě si představíme další tlačítka v liště. Velmi užitečné tlačítko je také opis k tisku. Tím si žádost stáhnete ve formátu PDF. To si ještě popíšeme. A dostáváme se také ke způsobu odeslání žádosti. A tam jsou v podstatě dva zásadní způsoby odeslání té žádosti. Když kliknete na tlačítko Odeslat, tak se odešle nepodepsaná žádost. Nepodepsaná. To znamená, že vy nějakým způsobem musíte doložit žádost podepsanou a buď to provedete tak, že po odeslání žádosti v portálu občana doložíte listinnou žádost, vytištěnou, nebo si žádost stáhnete právě tlačítkem Opis k tisku ve formátu PDF, vložíte ji do datové schránky společně se všemi přílohami a odešlete ji tou datovou schránkou do datové schránky Karlovarského kraje. Nicméně je důležité, ještě předtím, než tu žádost odešlete do datové schránky Karlovarského kraje, nebo předtím, než ji doložíte na podatelnu Karlovarského kraje v listinné podobě, tak si zkontrolujte, že vaše žádost má zde v pravém horním rohu čárový kód. Ten čárový kód se na té žádosti zobrazí v momentě, kdy vy ji odešlete tím portálem občana. Jo, v tom momentě se tady zobrazí čárový kód a teprve tehdy si stáhnete tu finální verzi té žádosti tady tím opisem k tisku. Tam je právě rozdíl, že když dám opis k tisku teď, tak se mi stáhne rozpracovaná žádost. To tady vidím. Ale to je právě žádost, která ještě nebyla odeslaná. Jo, je to rozpracovaná žádost, není tady ten čárový kód. Takže my od vás potřebujeme doložit žádost, která tady bude mít ten čárový kód, ne tu rozpracovanou verzi. Zároveň je zde další tlačítko, je to tlačítko Odeslat podpisem. Toto tlačítko se týká žadatelů, kteří budou odesílat žádost, která bude podepsána uznávaným elektronickým podpisem. To souvisí s tím doplňkem, který se nám tady celou dobu zobrazoval. Ten, kdo má ten doplněk nainstalovaný a vlastní uznávaný elektronický podpis, tak může využít toto tlačítko a v takovém případě už tu žádost odesílá podepsanou a nemusí ji dokládat v žádném druhém kroku, v žádné druhé fázi. Tento žadatel klikne jenom na Odeslat s podpisem a dál už žádost nemusí řešit. Takže abychom si to shrnuli, žadatelé s uznávaným elektronickým podpisem klikají na toto tlačítko při odeslání žádosti a všichni ostatní klikají na tlačítko Odeslat. Všichni žadatelé, kteří klikají na tlačítko Odeslat, následně klikají i na tlačítko Opis k tisku a žádost si v PDF s čárovým kódem v pravém horním rohu stahují do svého počítače a vkládají ji včetně příloh buď do datové schránky, anebo si ji vytisknou a doloží na podatelnu Karlovarského kraje. K té listinné podobě bych měla ještě krátkou poznámku, že v případě žadatelů
u kterých je potřeba doložit podpis vícero statutárních zástupců. Jak jsme si říkali, v případě, kdy v rámci stanov podepisuje za sportovní klub více statutárních zástupců, například předseda, včetně člena výboru, jsou tedy potřeba na žádosti 2 podpisy, tak právě v těchto případech tito žadatelé postupují tak, že žádost doloží v listinné podobě podepsanou všemi těmi statutárními zástupci podle toho, jak jim udávají jejich vlastní stanovy. Vyplňování a odesílání žádostí v ostatních dotačních programech funguje podobně, akorát je potřeba ty žádosti vyplňovat vždy podle pravidel toho konkrétního dotačního programu, takže je vhodné při vyplňování žádostí do těch pravidel dotačního programu průběžně nahlížet. A nyní, jak jsem slíbila, tak si ukážeme ještě vyplňování profilu žadatele v dotačním programu na podporu sportovních aktivit. Takže znovu si v rychlosti ukážeme nový web Karlovarského kraje, klikneme na kartu dotace, vybereme odbor školství, mládeže a tělovýchovy v té sekci dotační programy, klikneme na odbor, zobrazí se nám dotační programy odboru školství, mládeže a tělovýchovy a vyhledáme si sportovní aktivity. Klikneme na šipku, otevřeme si detail dotačního programu, dáme posuvní kníže a podíváme se na důležité dokumenty. Jak jsme si říkali, stěžejní jsou pravidla dotačního programu, což je ten program na podporu sportovních aktivit, nebo další programy samozřejmě podle toho, který dotační program vás zajímá. A máme tu právě ten profil žadatele, tu důležitou přílohu, která je povinná příloha k žádosti v rámci tohoto dotačního programu. Kliknutím na tuto přílohu si ji stáhnete do svého počítače. Jakmile máme profil žadatele stažený a otevřený v našem počítači, můžeme ho v programu Excel začít vyplňovat. Máte tu poznámku, že máte vyplňovat pouze bílá pole, celkový počet dětí a mládeže se sčítá automaticky a u polí k soutěžím a příspěvkům vyberete z rozevíracího seznamu variantu ano nebo ne. Nicméně první bílé pole, které se zde nabízí, je název žadatele. Sem vyplníme název sportovního klubu. V případě toho, co jsme si tu ukazovali, tak byl fotbalový klub XYZS. Vy byste tam samozřejmě vyplnili název svého sportovního klubu, včetně jeho právní formy. A pokračujete do dalšího bílého políčka. A to je informace, zda se váš klub účastní soutěží. V případě, že ano, vyberete z rozevíracího seznamu možnost ano. Jakmile vyberete ano, vidíte, že se vám zpřístupnila tato pole, kam můžete ty soutěže pro daný sport nebo sportovní oddíl vyplnit. V případě, že klub se žádných soutěží pro děti a mládež neúčastní, vyberete ne a vrátí se opět poznámka, že se neúčastní žádných takových soutěží. Jelikož já vám ty soutěže chci obzvlášť ještě u toho fotbalu ukázat, tak vyberu zpátky z rozevíracího seznamu možnost ano, že se klub soutěží pro děti a mládež účastní a vyplníme si celý ten řádek. Tady v tom případě by byl jediný druh sportu, byl by to fotbal. Vyplníme počet dětí s registračním průkazem a bez registračního průkazu, takže například 6 a 9. Tady vidíte, že počet těch dětí se mi automaticky sečetl v obou těch sloupečcích. A podotýkám, že celkový počet dětí a mládeže v dotačním programu na podporu sportovních aktivit musí být minimálně 10 dětí a mládeže. Kromě výjimek, které jsou stanovené v pravidlech dotačního programu a které se týkají handicapovaných sportovců nebo sportovních svazů. Dále zde máme sloupeček udávající počet trenérů. Dám tam například 3 trenéry. Vy tam samozřejmě uvedete svůj počet a sem můžu vypsat ty soutěže zmiňované.
V případě fotbalu tak je potřeba dodržovat zkratky, které jsme v tomto formuláři stanovili. Zároveň zde máte poznámku, že v případě sdružených družstev uvádíte jen soutěže, jejich jste pořadatelem a za zkratku soutěže připíšete poznámku spoj. V podstatě, abyste ten seznam zkratek rychle našli, můžete kliknout tady na ten odkaz seznam zkratek a formulář se vám posune níže a zobrazí vám všechny ty zkratky, které můžete pro ty dané soutěže použít. Takže vidíme zde, že například KPD je krajský přebor dorostu, KSD je krajská soutěž dorostu. Takže můžeme si sem jako příklad zvolit třeba to KPD a KSD. KPD, KSD, KSD. Ještě si to zkontrolujeme, zda to máme správně, ano. A když by se jednalo o sdružená družstva, tak do poznámky napíšu spoj. Tak toto má vypadat v případě fotbalu. Samozřejmě jiné sporty tam můžou udávat názvy jiných soutěží. Pokud se některé zkratky tedy neshodují s těmi fotbalovými, ale jinak samozřejmě tady můžou být názvy soutěží jakéhokoliv druhu. Důležité je, že jsou to soutěže, kterých se účastní děti a mládež. Zároveň, pokud ve vašem sportovním klubu provozujete více druhů sportu, tak tady by byly opět ty další sporty uvedené, například volejbal, lacrosse, podobně. A opět v těch řádcích vedle těch typů sportů by byly opět ty děti, které ten daný typ sportu vykonávají. Takže smyslem tohoto formuláře je především zmapovat sportovní aktivitu dětí a mládeže. To znamená, nepište sem údaje o dospělých. Dospělí jsou v tomto případě pouze ti trenéři, ale jinak mapujeme sportovní aktivity dětí a mládeže, takže v tomto případě se sportovní aktivity dospělých v tomto formuláři nikam nepromítají. A pokud máte sport, kde sportují jenom dospělí, tak ho sem ani nevypisujte do toho typu sportu. Pokračujeme tedy v dalších polích. A zde ještě máte další rozklikávací pole, to je pole o členských příspěvcích. Buď ty členské příspěvky klub vybírá nebo nevybírá. Ve výchozím stavu tady máme nastaveno, že nevybírá, ale opět, když kliknu na tu roletku, tak můžu samozřejmě zvolit variantu, že se členské příspěvky vybírají. A do druhého políčka vyberu vybranou výši těchto členských příspěvků v minulém roce za děti a mládež. Opět za děti a mládež nepočítáme do toho dospělé sportovce. Minulým rokem se v tomto případě myslí rok 2023, protože žádáme na rok 2024, takže předchozí rok je ten 2023. Pokud samozřejmě ještě nevíte přesnou hodnotu vybraných členských příspěvků, protože nežádáte na konci roku, žádáte v průběhu roku, tak uveďte alespoň odhadovanou výši těch členských příspěvků za rok 2023. Zároveň je tu ještě poslední pole a to je pole pro případné poznámky. Sem můžete rozepsat všechno, co se do předchozích políček rozepsat nedá a zároveň považujete takovou informaci za důležitou, tak určitě tady máte prostor uvést všechno, co byste ještě k žádosti chtěli přidat jako důležitou informaci. Takže takto nějak by mohl vypadat vyplněný formulář z profilu žadatele. Nezapomeňte opravdu vyplnit všechna ta relevantní pole, zkontrolujte si to a v případě, že byste potřebovali s něčím poradit, neváhejte se na mě obrátit nebo samozřejmě v jiných dotačních programech vždycky na toho příslušného administrátora, který je tam uvedený. Jak jsem zmínila v průběhu webináře, vždycky je lepší se předem informovat o způsobu vyplnění té žádosti nebo o způsobu vyplnění té dané přílohy, než potom žádost a přílohu odeslat chybou.
Zároveň bych chtěla zmínit ještě podstatnou věc. Všechny tyto přílohy, tyto profily žadatele a podobně, většinou se každý rok mění, tudíž na vás apelujeme, využívejte opravdu aktuální verzi všech těchto formulářů. Pokud máte profily žadatele, ať už na program na podporu sportovních aktivit nebo v programu na podporu vrcholového sportu z minulých let, tak je prosím vymažte a stáhněte si aktuální formuláře profilů žadatele, protože stejně, když byste odevzdali starý formulář profilu žadatele, tak po vás budeme chtít ten nový a budete to muset zbytečně předělávat. Takže opravdu vždycky si stáhněte aktuální verzi formuláře, tentokrát je to tedy ten rok 2024, a pokud budete potřebovat, neváhejte se na nás obrátit. V závěru videa ještě uvedu kontaktní údaje na všechny administrátory. A v popisku pod videem najdete časové odkazy na jednotlivé části webináře a další odkazy, které jsme si ukazovali, jako byl registr plátců DPH nebo seznam držitelů datových schránek. Děkuji vám za pozornost a těším se opět někdy naslyšenou.